Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Ventruba. Tomáš Ventruba je moderní plastický chirurg, že jo? Jo. Který působí v Brně. Ano. A věnuje se moderním plastikám, hlavně v obličeji, no jinde asi ne. Jinde, ale hlavně jinde, obličeji. Ale hlavní obličeji. A vy jste jeden obličej přines sebou? Jo. To je ukázka. Vypadá dost jako mrtvej teda, no. To je tréninková hlava. To je tréninková hlava. Aha. No ale on se nepohne, ona se nepohne, ne? Ne. Z čeho to je? Silikon. Silikon. No a tak vy to hlavní, co děláte, jsou víčka? Facelifting-y. Facelifting? Nejvíc. Nejvíc. Uh-huh. Facelifting, takový přežehlení držky, jako? V podstatě. Jo? No, tak. Tak vy to nemůžete říct, že jo, no. Ale... Stojí to hodně peněz. Když máme družky, tak to můžeme říkat, no. Stojí to hodně peněz, takže to musí být trošku takový. Jo, ne, to je pravda, musí tam být trošku nějaký design a taky dekoru. Ne, ale tak já to znám, wow, říkají novej facelift, že jo, tak to to má dobrý smích. To je podobný. No, tak je to vlastně to samý auto, ten samý model, jenom má novou trošku kastly, tak tohle je stejný. A jaký jsou teď trendy? Prosím vás, řekněte mi třeba něco k tomu, jak všichni jezdí do toho Turecka. Jo, tak Turci popravdě šli hrozně nahoru. Tady v těch technikách jsou levní, takže je to teďka oblíbená destinace. No, tam jezdí celý letadla, vracejí se plný vlasáčů. Vlasáčů. Vystoupí zuby. Zuby. O to. Všichni v penzi, ale vlasy. A... Že jo? Ano, ano. Občas to teda nevíde, tak ty se nevracej už. No oni už pak se nevrací, oni zůstávají u nás. No ty zůstávají u vás, jdou k vám na nápravu. Ne, úplně u nás jako v České republice, takže doletí tam, takhle, tak pak už na ty opravy. Ale tak co děláte nejvíc? Víčka? Takže víčka, vlastně tady, facelifting, to je vlastně kolem uší. Kolem uší. Jak jste říkal, jak se to posouvá trošku. Pak se dá dělat red. Red? No to jsou kachny. To přijete do kavárny a tam je 20. Ahoj. Přitom já ho mám od narození. Ale je to hrozný, oni vypadají všichni stejně. Tak jako toto jsou většinou výplně, to je kyselina hyaluronová, ale red třeba operačně se tomu říká technika lip lift a... Tohle to je, co jste to říkal, heli? Lip lift a to se zvedá ten red vlastně tady v té oblasti, že se to řízne pod nosem a ten red se posouvá směrem nahoru. No, ale vy jste říkal výplně. Výplň kyselina hyaluronová. A kyselina jaká? Hyalurunová. Hyalurunová. Která se dává do rtu, no. A to pak budu mít tohle kachňáka. To může být. Širší kousnu do rtu, a mě volí kyselina. Pane, jo, co ti to rozežralo v obličej, my jsme se líbali. Musím se opatrně, no. Opatrně, že když ti to může prdnout, když je teplo třeba, nebo... Tak když se to přežene, když se dá víc mililitrů. Usínkou po vůh! No, to se mne hyalurunová? Ano. Já nevěděl, že v tom mají kyselinu, oni s tím sedí v hospodě, jak kdyby bylo bezpečné. Pane, jo, to jsem neměl vědět. No, ale k vám přijde pacient nebo pacientka, asi většina jsou ženy, ne? Asi 80%. 80%. No a přijde někdy chlap taky? Určitě. Jo. Mm-hmm. Kolik mu bývá? Tak záleží, co ten chlap jako má. No tak, ale když tam už přijde nějaký, tak většinou je to jaké věková? Jako 40 a 60. 40 a 60. A co chtějí, co chtějí? Tak většinou víčka, ale víčka. Já, jak se specializuji na ty faceliftingy, tak u mě většinou faceliftingy. No dobře, a když vychází, tak vypadá na kolik? Tak on si třeba řekne, oni si většinou říkají, takže přijde 60 letý, no. A chce vypadat na 40. Na 40. A já bych mu řekl, už tak málo. Vás uděláme, že půjdete zpátky na 9letku. No. No ne, ale počkejte, teď vy ho doděláte a ukážete mu to v zrcadle.
No, já teda, to je důležitý, většinou operuji v lokální anestezii, takže oni jsou při vědomí. Jsou při vědomí. Ano, takže my spolu komunikujeme a na konci vlastně jim ukážu, když se to povedlo, zrcátko. A když se to nepovedlo, tak zase mezi nás své. Já se teda ještě se vždycky ptám, jestli žijí sami. Ano. A jestli mají doma zrcadlo. Jestli mají doma zrcadlo, máte, jak ho prodejte, no a... Dobře, ale teďko musí se vám stát, že to ukážete a... Tak ono potom zákroku je trošku masakra. Určitě, ono vlastně, když se dodělává prvně jedna strana, dobrý. Druhá strana, tak jsou asymetričtí. Tam takže... je výhoda, že můžete říct, to se srovná. A to říkám. No to je jasné. No. Pak přijde tu jeden zavřeno. To je říkám pár měsíců. Truba, na dovolený. No. To je dobrý, to, jo. Já dělám všechny operace ve středu, ve čtvrtek a od pátku tu teďko nebudu. Tak. Ne, ale tak chodí na reklamace taky jako ve všem, ne? Určitě. No a co třeba? Že najednou oko nevidí? Jestli mysleli, že třeba budou vypadat na těch 20, no, a že to, na 40, že to není úplně ono. Že to není ono. No a co na to říkáte vy? No tak jako, že to je dobrý, že to... No říkáte, ale tak já nevím, že to přijde jako 20, jo? No zavolám si sestřičku a to, no, a to je domčená, dobrý. Tam je no, no, no. Yeah! Tady jsou mladí kluci. A to řekne to, už to má připravený, je, vypadáte na 20. Prosím vás, teď jsem zrovna si říkala, tomu snad není ani 20. Jo, ta je naučená. No ne, tak je to taková delikátní věc, protože ono je to abstraktum, ty lidi si to nějak představují a pak ta realita může být zklamání, i když se to povedlo. Jako potřeba rozhovor, vždycky konzultace, ta by měla být důkladná a toho klienta trošičku odhadnout. Takže dřív jsem popravdě začínal, když jsem začínal, jsem opravdu skoro všechny. Teď jo. Už postupně člověk vybírá a už trošičku pozná, jakou doma představu, jestli tu, jsou schopni tu představu tak, splnit. Tak takhle, koho nevemete? Koho nevemete? Tak jsou to většinou takový ty typy, co přijdou a nalepí vám fotku na obrazovku, že takhle chcou vypadat. Jo, když mu bylo 10. Většinou to je herečka nebo nějaká zpěvačka. Jo, slavný někdo, jo. Michael Jackson, tak takhle. Tak to ne. Jako když je trošku podobná, když si vybere podobnou, tak to jde. Tak jo. To se pustím, ale pokud má úplně někoho jiného. No, s mojí fotkou tam nebyl někdo ještě? Se směju, jak hloupý, že? Nebylo. Nebyl. Ne. Dobře, ale vlasy vy neděláte. Ne. To jsou jiný speciál. A je v Brně někdo na vlasy? No ne, kdybych si tohle nechal udělat, že bych přešel do té druhé pro vlasy ještě. Možná budu spolupracovat s jedním Turkem, tak by se tam zůstal a to by to udělal. Na Turci to dělají, ale tak to, někdo to tady taky to dělají, ne? V určitě. Česku, že jo? Ale... A ti Turci jsou v tom takový trpělivější. Jo, opravdu? Jak je to možný? Nevím. No tak oni jsou dost vlasatý Turci, že jo? A taky dělají těm lidem často takový design, že vypadají taky jako Turci. Začínají, no. No mají nic černý to. A takový jako žíně jsou to. No a dokdy se to dá dělat? Jako třeba je něco, když řeknete, tohle už vám dělat nebudu, protože máte to tak povadlý, že už to nejde? Tak ono zase záleží, jak se vede ten dřez, takže ono, když si to představíme, aby to vypadalo rozumně, tak se to vždycky musí někam rozešít, takzvaně. Jo, ten obličej se musí někam posunout. Aha. Takže když se to kombinuje právě s tím krkem, tak se to dá vlastně tady schovat, před uši, za uši a dá se to tak jako rozmístit. Takže když je někdo třeba takzvaně hodně ptoticky, hodně povislý, tak je potřeba... Má ptózu, velkou ptózu. Ptózu. Tak je potřeba třeba ten řez vést jakoby rozsáhlejší, aby se to hezky rozešilo, aby třeba tady neměl, tomu říkáme, já nevím, psí prdelka nebo jo, psí uši. Pardon, to je normální ordinace tam, co vypracuje? Jo. A vám někdy zbyde ta kůže, ne, nějaká po těch lidech? No, měla by zbýt, no. Jo. A co s ní děláte? To je biologický odpad, takže do červeného pytle. Aha, že byste mohli výkup košky peří. A někdo to chce vidět, takže dneska třeba klientku jsem operoval, než jsem přijel, ta to chtěla vidět, ta si to i fotila dokonce, kolik se odebral kůže. No, ona myšlela se udělat malou kabelku i ještě takovou. Že by měla do divadla sadu. Ksicht a kabelku a...
A chlap by mohl mít futrál na něco, na rybářský pruty nebo tak. Ale no to je zajímavý a jenom obličej, to znamená všechno ostatní už zazděla jiný. Jako třeba, kdyby měl někde nějakou pihu nebo vymrle nebo tak. Tak pihu taky dělám, jo. Třeba při tom festivitě. Při tomhletom. No ne, to mě zajímalo taky, jo. Jasně, ale i prsa, i břicha. Vy děláte i prsa, i břicha? Prosím, a co děláte s břichama? Co uřízne. Když je větší... A kam jde ta kůže? Zase červený pytel. Přes, kolik tam máte pytlů na den? No. No kolik kilo kůže odvádíte denně? Záleží, co děláme za výkony, no. Když jsou břicha? No, tak když je velký břicho, tak se vezme hodně, no. No kolik kůže to je tak? No tak berte, že to je třeba jako 90 cm, že to je 45, takže když se odebere třeba velký, na výšku to může být opravdu, nevím, to je rozsah, a když se odebere část, tak je to 20 na 20, bere se to i s podkožím, takže to je třeba taková silná vrstva. Jako tlustá kůže. No a to podkoží je tlusté. No a kolik to je teda tak? Tak já nevím, rekord třeba 6 kilo. 6 kilo kůže, jedno břicho? No kůže, ale s tím podkožím, jedno břicho. No dobře, to se nějak vypráší. Tak počkejte, ne? Pojďme na vzoru. No. Tak tam je diastáza ještě. To má znamená, že má povolený břišní svalstvo. Ale... To se ještě musí sešít. Ale tak kůže by šla tam... na malou židličku použít třeba potom. Kůže nebude mít moc, ale má vlastně možná tak vypadá, že má rozestouplý svaly, takže když se to sešije, tak té kůže se nevezme tolik. No. Jo, on je prdle jako uprostřed. Aha. No. Jako tady, jo? To mají většinou ženy, co rodili. No, on se chystá, no. A dělal jste to taky třeba někomu z příbuzenstva nebo z rodiny nebo tak? Určitě. Moje mamka vždycky říká, udělej jich 100 a pak jdu já. Jo. Různý výkonů. Jo. A chodí maminka nebo dá si taky? Tak nemůžu říkat, to by mamka byla naštvaná. Jo. Co jsem všechno dělal. Vy máte maminku jak cukru, no, že? Tak. Tak jestli to bude sledovat, no. To vystřínem, ne? To se pak domluvíme. Jo. Ale za nějakou kůži bychom to mohli. Za nějakou kůži. No a je něco, co je podle vás těžký, nejtěžší z těch všech plastik, co se dělají v obličeji? Tak u všeho vlastně... A nejtěžší? U všeho musí mít člověk trénink, musí to dělat pořád. Tak proto mám to tak úzce specializovaný, že dělám v podstatě ty faceliftingy. Každý je jiný, to je jasný, takže když vám přijde klient, který už třeba měl ten facelifting, tak je to velice těžká operace, protože už se jde do toho terénu, který je projízvený, už tam jsou jizvy, už se to provádí úplně jinak, než když je to primární, jak říkáme, kdy neměl žádnou operaci. Tak za mě ty faceliftingy jsou jedna z nejtěžších operací, co vůbec je. Jo. Akor ještě třeba v té lokální anestezii. A kolik za rok vy jich uděláte tak? 300. 300? To je 300 nových lidí v podstatě. A potkáte někdy na ulici? Jo, teď jsem si šel kupovat oblek a zrovna tam paní jsem potkal, kterou jsem operoval, no. A vy jste si dělal někdy sobě něco? Já se hrozně bojím na sobě krve, bolesti. Takže já jsem zkoušel jednou botulotoxin v koupelně. A to jsem omdlel. Tak jsem skončil. Jo. A co jste zkoušel botuloxin? No tak jako to vlastně máte jehličku, stříkačku, tak jsem jako zajel, jak jsem to viděl v tím zrcadle, tak jsem... Tomáš Ventruba! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi po létě. Za 2 měsíce na shledanou, buď tady v divadle Bez zábradlí nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.